Koncem měsíce února k nám do Líšně zavítal známý moderátor a bavič Josef Alois Náhlovský, kterého přivítal vyprodaný sál Dělnického domu. Dnes budete hrát představení krušnohorské povídky. No, to jsem se dozvěděl tady, protože já vůbec nevím, co to je za ty představení, ani nevím, proč mě takhle prodali. Mě neznámá agentura krušnohorské povídky, já jsem koukal jako jelen. Ale samozřejmě tak o krušnohorcích se tam zmíním, nějaký povídky, pohádky můžu taky přečíst, ale tady ten program se nemenuje krušnohorské povídky, tak já nevím, kde to vzali. A co třeba poslední krušnohorec, to už se jako... No tak jo, tak to já z toho samozřejmě něco řeknu, ale jako, že by se ten program takhle jmenoval, krušnohorské povídky, to tedy jako vůbec nevím, to slyším poprvé v životě taky. Já se zeptám, kdybyste měl v dnešní době možnost vybrat si roli učitele dějepisu a češtiny, šel byste do toho? No to určitě ne, to já jsem tuhle byl pozvaný na předávání Zlatého Amose, to je jako nejlepším učitelům v republice taky oblíbeným, u dětí se dává takový cena, jako ten Amos. A to ještě byl Ondřej Liška, tím ministrem školství, a to byl takový živý přenos, pěkně. A oni se mě ptali, jestli mám nějakou takovou pedagogickou poučku, kterou by se chtěl jako národu, jako Komenský, jako něco jako prezentovat. Tak jsem říkal, ano, mám takovou zásadní poučku, nevím, jestli s ní budete souhlasit, ale děti je třeba být a strašit. A bylo po Zlatým Amosovi. To je zajímavý dost, to se mi líbí, jo. Já se jmenuji Náhlovský, jo. A vystupujte ještě s panem Náhlovským. Toho jsem vás neviděl. Přestože to je anonymní, tak zvedne ruku, kdo to napsal. A to mě speciální cenu. To já musím ukázat všem. Jeden z nás dvou bude blbej. To není možný, tohle. To si musím vystřihnout. Chápete to, paní? Já jsem mrtvej. Člověk do píči.